Krásný den vám přeji. Natočila jsem pro vás, jak vypadá tištěná verze sdělení. Je to zatím kroužková vazba. Tak, tady je obsah. Tak, máme to i s mravenečkem. Když budete chtít číst, tak si klidně video zastavte. Tak, to byl úvod a teď už začíná kapitola Duchovní růst. Toto dílo jsem tvořila zhruba od července minulého roku do února tohoto roku. Samozřejmě je to psáno duší s cílem pomoct vám na vašem životě, ve vašem životě, protože jsem naprosto přesvědčena o tom, že tyto informace má mít naprosto každý. A jak už s nimi naloží, to už je na něm, ale jsou to naprosto zásadní informace. Nikdo nás to neučil, bohužel, protože tady ten systém je tak nastavený. V podstatě od malička jsme vedeni k tomu, že se musíme rozhodovat rozumem a jít cestou úspěchu. Dobrá práce, nějaké postavení, dům, bazén, krásné auto. Ale bohužel pak můžou přijít různé průšvihy velké, které nás zase mají vrátit zpátky domů a propojit nás s tím srdcem a další cesta už potom povede jenom právě dle srdce a duše. Tak, tady já už skončím a poskočíme na nějakou další kapitolu, třeba na tady tuto.
Jo, to tady ještě navazuje. Tak a tady už to vezmu trošku po víc listech. Tak, ať máte náhled toho, co tam skutečně uvidíte. V tuto chvíli je tištěná verze formou kroužkové vazby s tím, že v blízké době bude i vyloženě kniha. V tuto chvíli tvořím i aktualizovanou verzi, takže automaticky, když si objednáte online verzi, tak získáte i tu aktualizaci samozřejmě následnou zdarma. Tak tady už zase trošku poskočíme. Tak, já už to beru po víc listech. Video není zase až tak dlouhé. Tak a tady už máme konec zhruba 189 stran. Tak a tady už je poslední strana. Budu moc ráda, když právě vám tyto informace pomůžou. Samozřejmě je možnost všechno probrat online, v hovoru, jakkoliv. Je možné i řešit se mnou různé složité situace životní. Myslím si, že jsem kompetentní po všem, co mám za sebou, vám pomoct a vždycky to bude s cílem opravdu vám pomoct, abyste se z toho co nejrychleji dostali. A i když neřešíte žádnou složitou životní situaci, ale chcete jen třeba zlepšit život, anebo nevíte, proč se některé situace dějí, proč se opakují, anebo proč některé vztahy jsou tak těžké, ať se snažíte, tak stejně se to prostě nedaří. Ráda vám pomůžu, jsem tu pro vás. Mým posláním je pomáhat lidem a zvířatům. Toto je moje cesta. Děkuji vám.